širokém a hlubokém lese zvaném Pšov, kterému vládl bláznivý a pošetilý král Nesmysl, byla zlá liška jménem Závistivka. Byla to liška, která nikdy nebyla spokojená s tím, co měla, a vždycky záviděla ostatním zvířátkům. Liška byla zlá a nikoho neměla doopravdy ráda. Liška krásná rozhodně nebyla, ale myslela si to o sobě. Měla příliš huňatý kožich a dlouhé uši jí příliš visely dolů. Její závist jí bránila být šťastnou. V lese žila malá myška jménem Mišulka, která měla otevřenou hospůdku a tady se scházela všechna zvířátka z lesa. Mišulka byla laskavá a milá a všechna zvířátka jí měla moc ráda. Její hospůdka byla místem, kde se zvířátka setkávala, povídala si, hrála hry a pili spolu lahodné pivo, které Mišulka sama vařila. Závistivka však nemohla vidět štěstí ostatních. Rozhodla se, že si otevře vlastní hospůdku a udělá všechno proto, aby zvířátka chodila jen k ní a měla je všechny jen sama pro sebe. Rozhlásila po lese, že její pivo je to nejlepší na celém světě a že její hospůdka je mnohem lepší než ta Mišulčina. Závistivka se stala velmi oblíbenou mezi některými zvířátky, protože byla hodně huňatá, s dlouhýma, plandajícíma ušiskama a uměla být velmi přesvědčivá. Ale místo, aby si užívala své nové přátele, začala pomlouvat Mišulku a snažit se jí ubližovat. Šířila fámy a lži nejenom o Mišulce. Tvrdila, že je nešikovná a neumí vařit pivo. Veškerý svůj čas trávila jen tím, že vymýšlela, jak Mišulce a jejím stálým zákazníkům uškodit. Posílala pomluvné korespondenční lístky na všechna zvířátka, dokonce až k samotnému knížeti Nesmyslovi, panovníkovi celého panství. Všem vykládala, že ona byla tou první, která tady začala vařit to výborné pivo. A Mišulka jí její recept ukradla a teď vaří pivo stejně jako liška Závistivka. Mišulka byla smutná, ale nikdy neodpovídala na Závistivčiny útoky. Místo toho pokračovala v tom, co ji bavilo. Vařila výborné pivo a byla milá ke všem, kdo k ní přišli. Ale Závistivka nepřestávala. Snažila se způsobit Mišulce co nejvíc problémů a ublížit jí. Jenže zvířátka ve svém srdci věděla, že Mišulka je ta pravá a že Závistivka je jen zlá a závistivá liška. Nakonec se ale věci změnily. Všem zvířátkům došlo, že Závistivka není tak dobrá, jak tvrdí, a že Mišulka je skvělá a laskavá. Postupně přestali chodit do Závistivčiny hospůdky a vrátili se k Mišulce. Ta je s otevřenou náručí přijala zpět a vůbec nic si nedělala z toho, že na ní na chvíli zapomněli. Závistivka zůstala osamělá a bez přátel. Byla to cena, kterou zaplatila za svoji závist a zlobu. Byla to tak zlá a závistivá liška, že se nikdy nepoučila a nikdy nenašla opravdové štěstí. A tak žila svůj zbytek života osamělá a plná zloby. Zemřela sama ve své zaprášené hospůdce u hrnce se zkaženým uvařeným pivem, které neměl kdo pít. A tak vám, děti, radím. Závist a zloba nikdy nevedou ke štěstí. Lepší je být laskavým a vděčným za to, co máme, a hledat radost ve štěstí druhých.